Bylo nebylo, dávno nedávno, jedno knížectví. Takhle šťastně a spokojeně by si žili, nebýt toho, že se jednomu knížectví zdálo, že se v druhém mají lépe. A to, že je příčina, proč se v prvním mají zle. A třetí knížectví počkalo, až se první dvě pobíjí. Čtvrté knížectví dělalo totéž, páté se přidalo k třetímu, šesté k čtvrtému a sedmé zbrojilo a čekalo, až jak to dopadne. Úkol je jasný. Přinést do pekla Dorotu Máchalovou, nebo se nevracet. To se hlásí dobrovolně. Cože? Ty se ještě opovažuješ po tom všem? Máchalová si tvýho omylu drze používá u soudu. Když já myslel... Ticho! A hlavně nemyslet. Nebo s tebe udělám žížalu. A s tebe taky. Ostatně bys to potřeboval jako sůl. Na myšlení jsme tady my. No ty rozhodně ne, trápale. Ne. Já na vašem místě, pane Lucifer. Poslala bych zrovinka toho, co to poplet. Bude se alespoň o to víc snažit. Je to sice Janek, ale... No právě, je to Janek. Ale já jsem se naučil nový kouzlo. Podívejte. Doufám, že si uvědomíš, že brát na sebe cizí podobu může jenom kníže pekel. Správně. Samozřejmě, ale obleky se podle řádu měnit můžou.